Ahoj, tady Pastoral Brothers. Chceme poděkovat všem našim podporovatelům. Celý díl podcastu najdete na herohero.co. Pokud se na nás chcete i dívat, tak nás najdete v aplikaci Stargaze nebo na televizní stanici DVTV. Ahoj, tady Jakub. Ahoj, tady Karel. Ahoj, tady taky Jakub. Tak, máme tady jedno zajímavějšího Jakuba než druhýho. Dneska kromě Jakuba Helebranta tu máme i Jakuba Santo, novináře, autora, co ještě? Vojenského zpravodaje. Vojenského zpravodaje České televize. Radši válečního vojenský, to jsou ty, co jsou jako u armády, to já nejsem. Aby mě nevzali, já vypadám. Yes. Máte moc dlouhý vlasy. Dlouhý vlasy, ano. Mě by asi vzali s těma vlasama, ale musel bych se volit možná tohle, ne, to nevím. To ne, teď to už se může. To už se může, tak dobrý. Tak a dneska budeme probírat Izrael, Palestinu, Izraelstinu. A proč to je ten divný název a proč se to vlastně jmenuje vaše knížka S láskou z Izraelstiny, proč tam používáte tohle jméno, zajímavý. No. Prapodivný. Já jsem, smysl pro humor je jako hodně rozšířený vlastně po celém tomhletom jako prostoru a Palestinci mají jako strašně fajn smysl pro humor, Izraelci taky, židovský humor dneska už samozřejmě trošku jiný než izraelský, protože prostě ten židovský, který my známe, tak ten je vlastně jakoby odsud, že jo, ten je hodně blízký, takový ten sekavej, jízlivý, ale vlastně v zásadě je laskavý. A v tom Izraeli prostě se to potom jako vlastně ty lidi, kteří přicházeli různě, tak si přinášeli ty svoje humory a dali to dohromady a ty Palestinci se zase inspirovali tím sarkazmem a ironií, které jsou prostě jako židovský a izraelský kultuře opravdu jako denodenním jako součástí. No a ta Izraelstina je prostě něco, to je slovo, které se kdysi dávno objevovalo v době, než jako se OSN rozhodla, že je třeba území britské Palestiny rozdělit na židovskou a arabskou část, tak se objevily různý nápady, co by mohlo být, jestli bude jako 2 státy pro 2 národy nebo 1 stát pro 2 národy. A tohleto slovo se někdy jako objevilo, pak zapadlo, bylo úplně zaprášený, že pak prostě se to rozdělilo na 2, prostě ten stát Izrael v roce 48, 14. května byl vyhlášený v souladu s rozhodnutím Valného shromáždění OSN. Málo který stát vzniknul jako z rozhodnutí OSN a 15. května byl napadený 7 arabskými armádami s cílem ho zničit. On to nakonec přežil. No a tím pádem jakýkoliv nějaký nápady na to, že to bude dohromady, prostě jako šli jako Zugrund. No a pak tohleto slovo úplně jako bizarně objevil člověk, o kterého by to nikdo nečekal, a to byl to jeden jako z vypečených synků libijského diktátora Muammara Kaddáfího, který přišel s parádním nápadem, že vlastně tak nebudete se přece hádat tady o to, kde budou hranice, když ideální by bylo, abyste byli vlastně v tom jako dohromady v tom jednom státě. A ten by se mohl jmenovat třeba Izraelstin, nebo Izraelstein anglicky. Jo, Izrael a Palestina prostě složení. Vysmáli se mu, nebo co udělali? Tak jako mladej od Kaddáfího, že jo, co budeme dodávat, jo, a to je hodně dlouho před arabským jarem, jo, před revolucí a občanskou válkou, ale v zásadě to bylo jako nápad jako bizarní. Ale mně přijde vlastně to, že ten jako nápad, který samozřejmě nebyl míněný dobře vůči židovskému obyvatelstvu té části, protože idea byla taková, že stejně Arabové mají vyšší porodnost, takže nakonec prostě si Židi v tom státě, který vlastně vymysleli a vybojovali se ho, v té době už jako v mnoha válkách, takže vlastně zaniknou, že budou menšinou, jako v arabském prostě moři, tak vlastně jak on si to představoval. Ale vlastně ve skutečnosti mě to přišlo vlastně docela dobrý, protože vzhledem k tomu, že v Izraeli prostě je jako 1/5 arabského obyvatelstva s plnýma právama, platí daně stejný, mají 4 partaje prostě v Knesetu, v parlamentu byly součástí část z nich, nebo jedna z nich byla součástí vládní koalice, což bylo poprvé v Izraeli. Soudci nejvyššího soudu jsou arabský a tak dále, prostě jsou arabský důstojníci i v izraelské armádě, to se moc neví, ale jsou. Dokonce jsou tam i, jako teď momentálně, myslím, že slouží 2 generálové beduínský. Bývala jednotka samostatní jednotky beduínských, to znamená jako arabských prostě vojáků v rámci IDF dneska, protože jsou dobrý, tak jsou rozděleni do těch elitních brigád. No a v tomhletom ohledu vlastně mě vlastně přišlo, že zatímco v Izraeli je 1/5 Arabů, 1/5 Palestinců, tak na západním břehu je to obráceně. Tam je 2,5 milionu Palestinců prostě a mezi nimi teda žije zhruba nějakých 750 tisíc židovských osadníků a že tam je to taky takhle promíchaný. Takže jako říkat o tom, že tady jsou ty a tady jsou ty, jo, tady je Losna, tady je Mažňák, že moc smysl nedává a vlastně malinko jsem chtěl přispět k tomu, že když si někdo přečte moji knížku, tak jestli měl to jako hledal nějaký černobílý řešení, tak po mý knížce doufám, že zjistí, že není. No,
No. Jo, že to nejde prostě. A tady jako z té dálky, já nevím, nás se to trošku rozostřuje, možná zostřuje právě ten pohled, že bychom ho chtěli, nebo bychom si v tom chtěli vyznat, ale jako jak já jsem to tak jako pročítal, mně se líbí, že tam nikomu nefandíte, jo? I když jako ze svého jako původu bych čekal, že budete jako hodně proizraelský, ale tam i na tom Twitteru se furt pouštíte. Židi jsou největší kritici, jo. Podívejte se dneska Židi prostě jako mezi největší, opravdu nejostřejší kritiky Izraele, ale už jako dekády, patří prostě jako Noam Chomsky, ten je úplně jako posedlej. Ilan Pappé, Norman Finkelstein, já všechny ty tři považuji jako za opravdu jako křiváky, jo, protože ty argumenty jejich jsou opravdu takový to, čemu se říká ten self-hating Jew, prostě, jo, ten, co jako Žid, který sám sebe nenávidí. Jo, jestli si nenávidíte prostě jako, jestli máte tu ojkofobii, tak si jděte třeba a ne nutně k židovskému terapeutovi, jděte k nežidovskému terapeutovi, tam se položte a nechrpte ty jako nesmysly, prostě, jo. Protože oni totiž dávají takový ten jako argument. Podívejte se, teď oni i Židi. Židi jsou přece nikdy nebyli, Židi nikdy nemluvili jednotným hlasem, nikdy se to nestalo. Prostě podívejte se, že jo, v těch věcech, které jako vy probíráte, prostě jako jak tam neustále frfňají prostě jako zlatý tele, prostě Mojžíš sám nakonec prostě jako nedojde do toho Kanánu, protože začne frfňat proti Bohu. To je normální prostě. Jo, to není důkaz toho, že Izrael jako je zlej. To je důkaz toho, jak prostě strašně pluralitní společnost, jak v Izraeli, tak obecně v té židovské diaspoře prostě tam je. Jako taky 2 Židi, 3 synagogy, že jo? Jasně. Někdy 4. No, a my bychom možná tady jako z té dálky chtěli nějaký jasný pohled, že jo? No právě, protože ho nemáme. V rusko-ukrajinské válce ho máme, jo. Ale o tady té válce vlastně máme ho ještě o 70. To máme. Jasně. Bílej pohled. No, doufám. Teď pominu troly a všechny jako blbce a dezoláty, který dokážou to rozstřit jako na všech stranách, to je jedno, jaký je konflikt. Jo. Ale potom už to mám v podstatě v mlze. Ale ten základní rozdíl prostě je ten, že zatímco to jako dějinný, kulturní, náboženský pozadí prostě jako izraelsko-palestinského územního sporu prostě jako nějak v tom povědomí prostě dlouhodobě je, tak prostě jako problémy mezi Ukrajincema, mezi Rusama historický o těch jsme nikdo nevěděl, respektive drtivá většina nevěděla o tom. To znamená, tam nějaký věci jako jsou, prostě jsou tam nějaký komplikované záležitosti, ale hlavně ta válka prostě začala 24. února 2022 tím, že Rusové napadli Ukrajinu a ta válka probíhá i nadále na území toho napadeného. Tam je jako ta černobílost jako je daná a je to jednoduchý. 7. říjen je prostě jako naprosto jako dechberoucí tektonická prostě zásadní změna. Vlastně v zásadě svým způsobem nejhorší, co se kdy Izraeli stalo, protože o té válce, jako, která vypukla 15. května, byť byla opravdu jako o přežití, tak o té se nějak jako dopředu prostě vědělo to, že se stane tohle a ty zvěrstva se tam děly, ale ne takovýhle. Tak tohle to svým způsobem vlastně možná jako je nejhorší rána, kterou Izrael jako kdy utržil, ale protože z těch dvou jako bojujících on je jednoznačně mnohem silnější, tak se dneska nebojuje na území Izraele toho napadeného a na území toho agresora, protože toho prostě se jako Izraelci snaží prostě zničit. Takže spíš jako než hledat paralely jako s Ukrajinou, který tam vlastně moc nejsou, tak je to spíš paralela s 11. zářím. Jo? Je to vlastně stejný stát, nějaký napadený, dobře ne sousední, prostě, ale prostě někde nějakou jako silou, jako opravdu kultem smrti, jménem Al-Qaida, taky napadený a prostě na základě tohoto 11. září teda Američani prostě vlítnou do Afghánistánu, kde taky umírají strašně velký jako počty civilních obětí, ale je to dost dál, takže se jako na to až tak úplně moc jako nekoukalo. Je to Afghánistán, o kterém někdo nic neví vlastně a hlavně jako řekl bych svým způsobem nějaký jakoby PR nebo povědomí o Afgáncích je prostě výrazně i dneska. A to dneska jsme někde úplně jinde, než jsme byli v roce 2001. Tak je prostě daleko menší, než je o Palestincích. Jo, Palestinci jsou prostě zdatnější, ta jejich diaspora je prostě po celém světě a tak dále. Takže se jakoby o tom se prostě víc mluví. Ale tohle to je podobnější. Jo, daleko. Taky se nebojovalo válka proti terorismu, která konec konců pokračuje do dneška. Americká válka proti teroru neprobíhá na území Spojených států napadenýho, ale na území právě toho agresora. A pak je Islámský stát do toho roku 2010-2014 a to je úplně stejný.
To je to samý. To je agresor, který útočí jakoby prostě mimo, ale protože vojensky je slabší, tak se potom bojuje na území jako jeho, kde teda bohužel umírají civilisté. To je princip teroristů, že oni tě vojensky neporazí, tak musí dělat teror, že? Je to tak. A je to vlastně jenom PR. A součástí toho je udělat vlastně přinést strach, vyděsit, vystrašit, což přesně byl 7. říjen oproti předchozím útokům Hamásu, tak tohle to prostě je opravdu jak existuje knížka, je to jako internetová publikace, jmenuje se to, překládá se to něco jako management hrůzy nebo management teroru a je to vlastně braný, publikoval to někdo na internetu pod pseudonymem, ale je to vlastně jakoby návod pro islamistický teroristy, extremisty, jakým způsobem vyděsit, jakým způsobem pomocí nejbrutálnějšího, nejsadističtějšího teroru vyděsit toho nepřítele, to, co dělal islámský stát, tak tohle to je z tohohle toho. To je prostě to je jak stránky z toho manuálu. Jo? Sexuální násilí ze strany Hamásu to nebylo. To vůbec neexistovalo. Předtím. Nikdy, do 7. října nikdy se jako asi k něčemu někde ojediněle došlo, ale to nikdy to nebylo součástí. A teďko najednou prostě jako znásilní 12letý holky a pak jim uříznou hlavu. To se prostě nedělo. Takže to je opravdu úplně jako jiná prostě kategorie a ta reakce na to prostě je teda taková, říkám, spíš nehledejme jako Ukrajinu, jako paralel, to je opravdu, to je válka 2 států. Tohle to není válka 2 států, to je válka teroristické organizace, která měla do 7. října svůj protostát na území celé Gazy, o to Hamástan v zásadě, ale prostě nebojují 2 státy proti sobě a bojuje se opravdu dneska, teda se bojuje na území toho slabšího, takže opravdu spíš jako válka proti teroru, proti Al-Kaidě, proti islámskému státu. A co s tím názorem, že Hamás a Palestinci jsou jedno? No, to je samozřejmě jako úplný nesmysl a historicky, jako kulturně a tak dále. Hamás vznikl v roce 87 jako palestinská pobočka muslimského bratrstva, egyptský islamistický síly a ještě předtím vzniknul palestinský islámský džihad, ten je o něco starší, dneska juniorní prostě partner, ale je to jako sice jako jedna větev prostě palestinského politického jako uvažování, ale vždycky to byla anomálie. Jo, vždycky to byla prostě anomálie. Ona samozřejmě dneska prostě je daleko silnější z mnoha různých důvodů, včetně toho, že prostě Fatah jako konkurent a tehdy teda behemoth té politiky v 90. letech. Prostě, takže Yasser Arafat si vždycky nechával prostě islámský džihad a Hamas v Gaze si nechával vlastně jako takový jako psy, divoký na vodítku a jednou začal, že trošku jako na ten Izrael popustí, aby Izrael donutil k nějakým ústupkům. Jo. Akorát, že mu to přerostlo přes hlavu, on umřel v roce 2004, než Hamas provedl vlastně ten svůj převrat v roce 2007 poměrně velmi krvavej, velmi vlastně brutální, ale od toho roku 2007 vlastně jako má svůj stát a budoval si tam normální svoji islamistickou diktaturu a tak dále, ale to neznamená, že prostě jako podobně jako u nás v 50. letech nebo za okupace prostě jako s Němcema, proč si je Palestinci nesvrhnou, proč my jsme nesvrhli komunisty. Jo, protože prostě tam je opravdu diktatura a je brutální, tam jsou opravdu jako stovky a tisíce lidí od roku 2007, který zmizeli, který prostě jsou v lochu, prostě, který se našli prostě mrtví, který byli mučený a tak dále. To prostě to jsou věci, o kterých se ví. Jo. A oni prostě holt jako tam opravdu je, že jako Gaza vlastně se stal skutečně určitým způsobem vlastně před obrazem toho, co potom se snažil vybudovat islámský stát na východě Sýrie a na severu Iráku. No a Gaze je vlastně, jsou tisíce obětí už tady té války. No asi 10 000 už. Už. A to je taky vlastně jako děsivý číslo a mezi nima jsou vlastně civilisti. Jo. A já zase taky nevím, jak k tomu přistoupit, protože na jednu stranu se říká, no IDF, to je prostě něco strašného, že tam páchají genocidu. Na druhou stranu ale se mně chce taky říct, no ale není to tak, že Hamas se používá jako štít. A jo, to zase nevyznám se v tom vůbec. Nikdy nikdo takovouhle válku neved. Jo. A mluví se o tom, že jsou vlastně jako 2 takové jako podobné situace, které vedli Američani, když bojovali proti Al-Kaidě a proti islámskému státu. A jedno je bitva o Faludžu, a druhý je osvobozování a především teda iráckou armádu osvobozování, taky teda v Iráku osvobozování Mosulu ze spáru islámského státu. Jedno prostě bylo taková, ta Faludža byla opravdu, jako že tam Američani vlítli, prostě jako šok and awe, strašně moc jako civilních obětí, ale
zároveň to udělali tak rychle, že vlastně se nestačilo vybudovat nějaký jako infrastrukturu a tak dále, prostě bojovalo se, ale velký státy na straně Američanů a tak dále. To jako byla jako jedna taková case study a druhá je Mosul, dlouhý obléhání, obklíčení, obléhání, nálety a potom postupný prostě pronikání, to, co v zásadě dělá Izrael teďko prostě. Obojí má svoje jako vojenské výhody a nevýhody, ale samozřejmě prostě jako mezinárodní humanitární právo bohužel počítá s tím, že prostě při válkách umírají jako nevinný lidi. A teď jde a samozřejmě mluví se vždycky o té proporcionalitě a tak dále. Prostě je jednoznačný, že prostě izraelská armáda má navrch, ale nikdy žádná armáda na světě, ani Američani proti v těch dvou městech, o kterých jsem mluvil, nebojovala proti někomu, kdo měl tak strašně moc času a tak strašně moc specificky, systematicky budoval veškerou svoji teroristickou a vojenskou infrastrukturu pod nemocnicema, ve školách, v mešitách a tak dále. Jo, ty metastázy toho teroru prostě na tom relativně malém území, který je menší. Praha je veliká, jasně, ale tohle to je prostě přece jenom jako člověk nebere jako území 400 km čtvereční prostě jako města, že tam je to 360 nebo 350, prostě tak nebere jako že to je to místo, jako že to je vlastně jako stát, ale v zásadě Praha je veliká, ale jako Gaza taky, ale prostě že velká koncentrace lidí a tak dále. Ale opravdu jakým způsobem oni prostě bojovali, protože oni dobře vědějí. Na rozdíl třeba Islámského státu, kterému to bylo jedno nebo Al-Qaida, tak oni opravdu pracují prostě s tím mezinárodním humanitárním právem. Jim se hodí Jižní Afrika, která prostě podává prostě žaloby k Mezinárodnímu soudnímu dvoru a tak dále, protože prostě vědějí, že na jejich straně je, čím bude víc těch mučedníků, čím víc bude těch civilních, jako ideálně čím bude víc dětí mrtvých palestinských, tím větší vlastně tlak na ten Izrael prostě bude. Jo. A teďko vlastně jak s ním prostě jako bojovat. A já strašně doufám, ta válka co nejdřív skončí. Protože prostě jako na rozdíl od lidí, kteří do mě rádi tepou prostě zleva zprava jako na Twitteru, tak já tam ty známí mám a mám tam ty kamarády prostě vlastně jako všude na západním břehu v Izraeli a v Gaze jich je opravdu docela hodně. A píšu si s nimi jako seč to jenom jde, posílal jsem jim jako nějaký peníze, protože tam prostě jako food, že válečná ekonomika, takže všechno šlo strašným způsobem nahoru. Tam nějaký jako jídlo a prostě léky jsou vždycky v každé válce a je to celkově jako nedostatek, ale někde to jako je a člověk musí mít prostě ty prachy a jako řada těch mých kamarádů jsou lidi, kteří jsou dobře situovaní a prostě vidím, jak dopadají na hubu prostě, protože ty prachy prostě odcházejí. A museli jako ze svého domova, nebo jsou v nějakém táboře? Nebo... Já chci držet ne jako konkrétně, ale jako obecně. Psal jsem o jednom třeba konkrétním, prostě tak ten odešel z Gaza City, jsme tlačili docela s jeho dětma jako na ně, prostě o tom tudy vypadne, kamarád dlouholetej, opravdu hodně dlouholetej. Potom odešel do uprchlického tábora, potom odešel do Rafahu, pak z Rafahu zase odešel jako někam jinam, takže teď jako takhle nějak se prostě jako motají. Jo. Nedá se moc jezdit autem, protože to je prostě o hubu. Jo. Je to jako ta situace prostě je šílená. A do toho vlastně s těma počtama těch lidí je to vlastně strašně komplikovaný a zase strašně se zastírá prostě jak 12 mrtvých a 30 000 mrtvých. 12 mrtvých Izraelců a 30 000 prostě mrtvých Palestinců. Ale strašně lidi nechápou, že se v tom jako nevyznají, že berou opravdu čísla, jo, že jako bez uzardění. Vezmete čísla, který vám říká ministerstvo zdravotnictví v Gaze, který čirou náhodou vede člověk z Hamásu, jako stejně jako všechno, ale budete nedůvěřivý vůči jako izraelské armádě a jejím uváděným počtům prostě kolik je mrtvých teroristů. Jak je tohle možný? Ale takhle to je. Spoustu lidí tohle to jako dělá. A já prostě jako neberu nekriticky všechno, co dělá izraelská armáda, ale na rozdíl od mnoha lidí prostě vím, jako pod jak šíleným drobnohledem izraelských médií, chorobně nezávislých a hlavně v malý zemi, kde se všechno rozkecá. To je jako u nás. Nic se neutají. Všechno se rozkecá. Každý člověk, který se v izraelských médiích zabývá bezpečností, prostě je bývalý důstojník izraelské armády, protože prostě prošel tou vojnou a velká část jich potom dělala rozvědce. Oni vědějí, to není možné utajit prostě. To znamená, jestli prostě ta armáda udělá nějaký průšvih, tak ona radši druhý den to řekne, že to udělala, protože prostě je to lepší a oni budou potom dělat jako ten damage control prostě, protože budou mít to PR v ruku a ne teda jako zběsilý média prostě jako je Haaretz, který nechá na vládě zvlášť, když jí vede Netanyahu nic suchou prostě. Tak jak je možný, že jako čísla od teroristů organizace jsou OK a čísla od jako armády prostě jako demokratického státu, který se brání teroru, OK nejsou. To se nedělo ani Američanům, když bojovali proti Al-Qaidě, a že teda spoustu jako levicových jako aktivistů Ameriku nenávidí. Takže když to jenom vezmu jako na ty čísla, ať to jako jenom jako shrnu, jestli je 30 000 mrtvých jako celkově, Hamas samozřejmě neuvádí jako svoje ztráty, Izraelci říkají, že to byly 13 000 teroristů prostě, tak zbývá 17 000 civilistů. Šílený číslo, většiny z jakýkoliv jiný předchozí arabsko-izraelské války.
každopádně. Nicméně ze 17 000 civilních obětí nedostanu ani číslo, které se objevilo donedávna 15 000 dětí, to nevím, jak ze 17 000, jak to prostě jako může být. Nedostanu z nich 25 000 mrtvých žen a dětí, protože to jako 17 000, 25 to jako nedává prostě jako smysl. A samozřejmě, že to bude, vzhledem k tomu, že Gaza je opravdu jako mladá, tak těch lidí do těch 18 tam bude velké množství, takže já jako na hrubu bych řekl, že z těch 17 000 prostě bude 1/3 dětí, 1/3 žen, 1/3 civilních mužů prostě. Jo. Znova. Šílený čísla. Já jenom strašně prosím všechny lidi, kteří prostě se tím nějak profesionálně zabývají, aby prostě říkali ty věci, jako které jsou, jako ty říkali jenom fakta, že to stačí. To je děsivý prostě a není třeba jako vymýšlet prostě nesmysl a hlavně naskakovat jako na tu hru, kterou prostě rozpoutali ty lidi, kteří tu válku začali prostě. Jo, to je problém. Mě by zajímala jedna věc, kde se tady jako na západě vzala jako propalestinská podpora nebo jako hlavně v levicových univerzitních hnutích. Já jsem byl docela jako překvapený, nebo jak já jsem studoval jako evangelickou teologii, tak tam ta Bible, Starý zákon, tak nějaká ta afinita jako k Izraeli je. Ale pak, když se člověk dostal trošku mimo tu teologickou bublinu, tak zjistil, že nevím, že Izrael je špatný a sionisti a všechno. Já jsem říkal jako wow. Kde to bere? Jako kde se to vzalo, jo? Nebo jako, že jsem se s tím jako nesetkal. A čím víc na západ člověk jde, tak tím víc jako je izraelský stát spojovaný jako, nevím, fašisti a nevím co. Apartheid, no. Jo, kde se to bere? Nebo jako... Já si, podívejte se, já si jako opravdu myslím, jako, že zvlášť jako v dnešních dnech prostě jako je rozhodně důvod kritizovat Izrael a já neřeknu ani popel proti člověku, který požaduje jako příměří, který požaduje mír, i kdyby to myslel naivně a vlastně mu bylo úplně jedno, jestli ten Hamas přežije nebo ne. Jo, to já si myslím, že prostě jako je zcela v pořádku, je prostě v pořádku demonstrovat za to, aby prostě to neumírali lidi a tak dále. A klidně ať je to výběrový. Já nemám na takový ten jako specificky dobře, proč jako nedemonstrujete za Afgánce, za Kurdy a takhle. Ale čertovém, je to blíž, tak prostě jako ty lidi jsou tím fascinovaný, možná kvůli té Bibli, může být. To je celkem jedno. S tímhle tím já prostě problém nemám. Já mám problém s tím, že jako když tyhle ty lidi, kteří kritizují Izrael, prostě takže to berou černobíle, protože oni prostě vědí, že ta země je apartheid. A ona sakra apartheid není. Apartheid stejně jako fašismus, který se taky velmi rád prostě používá. To není jen tak slovo, to jsou definovaný, já mnoha různýma definicemi, ale prostě jsou jako definovatelný pojmy. To není jenom prostě jako, hele, už je to jako potřebu trošku ostřit, tak já tam vrznu holokaust. Ne, není. Holokaust je specifická věc, která se stala mezi 33 a 45. Není to všech, prostě patří to jako do nějakého, to samý apartheid, přesně specifikovaný právní systém, který teda v Izraeli opravdu není ani náhodou prostě. A tak dále. A tohle mě prostě vadí, že najednou oni říkají, že to černobílý je a v momentu, kdy prostě jako jsou lidi, kteří říkají, jako používají slovo sionismus jako sprostou nadávku. Sionismus je ideologie židovského nacionalismu. Říká 3 body, je to úplně jednoduchý. Židi jsou národ, jako všichni ostatní národy, aby přežil kulturně a fyzicky a ekonomicky prostě a nábožensky taky, tak musí mít svůj stát a ten stát by měl být ideálně prostě tam jako na tom místě, kde už jednou byl a dlouhou dobu, byl tam prostě, já nevím, dejme tomu jako 1100 let v různých prostě formách prostě a všichni Židi prostě jako se pravidelně obrací k tomu, že teda jako jednou příští rok Jeruzalém. A není tam napsaný, že tam bude jenom ten stát, nebo že tam nebude nikdo jiný. To tam není nikdy řečený. S těma třeba bodama by podle mého názoru neměl mít jako problém žádný slušný člověk. To se týká úplně to samé, to se dá vztáhnout na Čechy, nebo na Němce, nebo na kohokoliv. Prostě to je jenom, říkám, ideologie prostě jako židovského národního sebeuvědomí nebo sebeurčení. A to, že se samozřejmě sionismem jako zastřešujou prostě jako psychopati, teroristi izraelský, prostě kteří napadají i dneska, zvlášť po 7. říjnu, prostě jako napadají palestinský jako občany, vraždí je tam prostě ne tak moc, jako se říká, ale zavraždili jich jako docela hodně od toho 7. října, včetně vesnice, kde zase znova mám kamarády prostě palestinský a tak dále. Tak to neznamená, že sionismus jako takovej, jak byste řekl, jako, že česká národní myšlenka je prostě špatná, protože tady prostě jako byl Radola Gajda a to prostě byl lídr fašistů. Jo? To je jako nesmysl. A pokud lidi říkají tohleto a použije prostě sionismus jako, tak já se prostě obávám, že jestli si někdo potřeboval vyvinout specifický termín pro to, aby mohl nenávidět Izrael a skrývá to, on říká, já nejsem antisemita, já jsem antisionista. Spoustu lidí nesnáší Ameriku, spoustu lidí nesnáší dneska Rusko, spoustu lidí nesnáší Francii, Německo a tak dále. Jsou specifický, jako potřebujete specifický termín, protože nemáte rád Francii, nějaký antifrankismus, antigermanismus, nepotřebujete. Proč má být tenhle ten? Víte proč? Protože být antisemita je blbý.
Ale když kritizujete Izrael, přestože kritizujete Izrael jako židovský stát za jeho samotnou existenci a říkáte, že to je nelegitimní, kolonialistický, prostě jako sionistický, fašistický, apartheidní stát, tak jste antisemita, je mi to líto. Jo. Mně by to nějak nešlo do hlavy s tím Tel Avivem, jako takovým liberálním městem, že jo, když by někdo tohoto vyjmenoval, jak si říkám, jako... Tam je totiž to, jo. Mě strašně mrzí, jenom teďko jako jenom pro tu vařenou debatu, že prostě premiérem je jako Benjamin Netanyahu, který té zemi už dávno škodí, nemá tam prostě bejt a tak dále. Kdyby tam byl kdokoliv jiný prostě. O kolik složitější by to kritici Izraele měli, protože prostě oni jsou fascinovaní lidma, jako je Trump, jako je prostě jako Netanyahu, a protože Netanyahu prostě pro ně jako zmetek, pro mě teda taky, prostě tak je vlastně jasný, že teda on vede jako to. Ty lidi to jsou schopní jako tak argumentačně, tak jako debilně daleko, že řeknou prostě, že jako on přece podporoval jako Hamas. Já říkám, jako jak podporoval Hamas? Protože umožnil, aby peníze Kataru šly prostě přes Izrael tam. No ale on to nebyly peníze, on jako si nemyslel, že ty peníze jdou na budování, prostě na přípravu teroristického jako útoku Alá 7. říjen, ale protože doufal, že za první budou skorumpovaný čím dál tím víc a budou jako Fatah a už nebudou tak jako útoční, a zároveň, že ty peníze prostě půjdou i na nějaký rozvoj prostě té infrastruktury v Gaze, protože prostě věděl, že nejhorší, co se může stát, je, že 1 milion Palestinců prostě dojde na hranici Izraele a s tím neuděláte vůbec jako nic. Jo. A nebo že je vinný tím, že nezaútočil jako proti tomu Hamásu jako dřív. A se říká, jo, takže měl tu válku, která se vede teďko bez nějaký záminky, jako udělat preventivně, a co byste dělali, to byste se úplně jako rozkočili. Jo. To jako ta Hannah Arendt tomu říkala tomu dialektická akrobacie. Jo. To je jako neuvěřitelný, do jakých jako kudrlnek ty lidi prostě jako jsou ochotní jít prostě proto, že jsou jako nenávistně fascinovaný Izraelem, ne jako Izraelem, ale jako židovským státem. Teď skončila část podcastu, která je zadarmo. S pitím piva a čtením Bible pokračujeme dál na herohero.co. V aplikaci Stargaze nebo na televizní stanici DVTV.